Takže čau lidi, já vás vítám u dalšího videa a dneska si zahrajeme hru Subvice. No, u mého prvního videa a dneska si zahrajeme hru Subvisor. Takže počkáme, až se nám to načte. Tak, pomalinku se nám to načítá. Pomalinku se nám to začíná načítat. Chvíli to potrvá. A trošku to zase... Pardon, trošku jsem... Tak, trochu zeslabíme hru. Tak, ještě trochu. Tak, jak vidíte, už tady mám svůj účet, mám tady pár skinů už. Mám tady 4 skiny a jdeme na to. Jo, a kdybyste chtěli, můžete mi dát. Kdyby se vám video líbilo, můžete dát like nebo odběr. Budu rád za lajky. Klidně se podívejte na video Mutanti psy. A tohle byl trochu fail. To je video mého kamaráda Jirky Valeriána, takže podívejte se klidně na to, protože to video je vážně dobré a já si myslím, že se vám bude líbit to jeho video. A teď už pořádně jdeme hrát, ať už nějaké ty peníze vyhrajeme. Tak, fail. V této hře docela failuju, protože hrají teprve dva týdny, tak nějak týden asi, plus minus. Takže mám nový mobil. Hned jsem si to stáhl, jak jsem ho dostal. Tak, tady. Jak vidíte, už mám všechno nazbírané. Všechno mám nazbírané prostě. Všechny perly mám nazbírané. To nebylo moc těžké nazbírat. Už jsem dosáhl i přes 1000, už mám rekord tak 100 000, co jo, 142 000 rekord mám. Takže jako, to si myslím, že je to docela dobré, takový rekord. Protože jako někteří, jak vidíte, já jsem říkal, že mi tam moc nejde, takže se nedivte. Tady, tak. Teď. Ty jo, mně se vždycky něco stane hned na začátku. Ještě máme jeden skateboard. To je velmi dobré. Tak. Šup. Tak. Hlavně pište pod video komentáře, budu za ně strašně rád. Jak jsem říkal, ještě budu rád, když mi dáte odběr nebo like. Neboli subscribe. Teda odběr neboli subscribe, pardon. Přeřekl jsem se. A no prostě, jako pokud se vám toto video bude líbit, tak bych mohl natočit ještě další díl. A no, snad se vám prostě bude toto líbit. To video. Ještě nevím, jak pojmenuju. Ale bude to určitě tam název tohoto. Určitě název tady této hry a bude tam prostě něco o té hře teďka. Můžete se podívat na můj kanál. Zatím tam mám jenom toto jedno video, protože jsem si teprve tuto aplikaci Mobizen stáhl teprve před pár minutami, než jsem začal nahrávat. A já si myslím, že budu mívat tak 10 minutové, 15 minutové videjka, protože by mě nebavilo tak dlouho natáčet, protože to je zbytečné, protože
protože možná budu to dlouho natáčet a třeba se to někomu nebude líbit, tak poprvé bych ho měl trápit tehdy 4 hodiny, nebo prostě půl hodiny toho tady tím trápit, dívat se na to, jak já to tady failím na takové věci. Už je pozdě večer, už je tak, už bude 7 hodin, takže vidíte, teďka jsem splnil 1 misi, což je velmi dobré. Já to tady nějak moc failím teďka v let's play. Jestli chcete, to můžu natáčet i jiné videa. Pokud se vám to bude líbit, teďka jsem to skočil úplně špatně. Pokud se vám toto video bude líbit, tak mě napište klidně a já můžu natočit i nějakou jinší hru. Napište si třeba, jakou hru byste chtěli, abych natočil. Já si ji stáhnu a natočím. Teďka to byl fail, protože mi to teďka přes to, jak si trošku fungovat. Teďka se mi to laglo. Tak, pořád pokračuje. Tak to si nejde. V některých hrách jsou strašně dobrý. Možná si stáhnu Clashko a ukážu vám někdy Clashko. Možná později. Možná vám natočím hned po tomto videu. Si ho hned stáhnu, asi možná. No nevím, uvidím ještě. Nejdřív vydám tohle video a potom uvidím, jak se vám toto video bude líbit. A podle toho uvidíme, jak to bude s tím Clashkem. Tuto hru jsem si stáhnu na Google Play, stejně jako tuto aplikaci na nahrávání. Takže snad to bude v dobré kvalitě toto video a bude se vám líbit. Já doufám, že jo, protože ještě se potom na něj podívám sám osobně, než ho vydám, abych věděl, jestli ho mám natočit znovu, nebo jestli ho mám zveřejnit rovnou. Kolik natáčíme? 7 minut natáčíme. 7 minut, to už je docela dost. Za chvíli budeme možná i končit. Pokud budu pořád takhle failit. Máme klíč, tak ho můžu použít. Taky proč bych ho neměl jako použít, když ho mám. Já ho klidně utratím, stejně skiny mám. Stejně ten klíč už teď k ničemu stejně není. Jak je ten králíček, tak tomu se teda ho určitě všichni znáte, tak tomu já jsem si už koupil skin ještě jeden. Mám toho tygra a králíčka, takže jsem si to k tomu pěkně přikoupil ještě toho tygra. S tím králíčkem jsem hrál úplně na začátku, jsem se na něj viděl 40 000, možná, nebo jsem si to koupil ty peníze, teďka už přesně nevím, ale prostě jo, já jsem si je viděla tady v tomto. Samozřejmě já nečítuju, protože jako to by nebyla spravedlivá hra. A no, 8 minut. Tak, další kytara. To je velmi dobré. Už mám 190, teda 170 kytar, to je velmi málo. Fakt hodně. Je tady tohoto skinu, co má teďka, jsem měl jenom 50 těch hrádí, nebo prostě tady těch věcí, co má těch hrádí, jenom 50, když tam bylo, když jsem jich měl nazbírat, protože jsem nazbíral během pár dnů, myslím během 3 dnů jsem to nazbíral. A vlastně i 3 čapky už mám nazbírané, tam tu ženskou, už mám i tam tu ženskou. A toho králíčka s tím tygrem ještě jak mám. Takže jako tak možná za minutku, za 2 budeme končit, protože za chvíli překročíme limit 10 minut, za pár vteřin a no, uvidíme. No i
když vlastně... No, uvidíme ještě. Tak. Budu hrát prostě teďka, dokud se nezabiju. Až se prostě zabiju, tak přestanu nahrávat. Tak, tady mi to nikdy nejde. Tak, tady. Tak, tady, tak. Oh. No, takže já bych se s vámi už pro toto video rozloučil. A pokud se vám toto video líbilo, nezapomeňte dát like a odběr nebo subscribe a budu se na vás těšit u dalšího videa. Čus.